Nevidím, že bys... A tenhle je kde, vole, namo? Tak chodil bych pro tu taktikálku. Ne? Jo, jo, čum, no, já, tak ne. No já bych byl, že jsem se tím pek dám, až to zajímá, easy. Ty mudrá, česta. Běž v ohni! Ty škripl. To je raketomet! A dva pruty, vole! Mě tady pumpy u mě, pumpy, dvě pumpy u mě. Tohle si mi papu. Kam šli? Tam, nemů- tam nemůžou mít loot, ale. A další zás. Tady je lava, před váma. Čum tady dole. A jo, ty vole. Pojďte pro toho vrakse, pojďte. Kurva, mě to ubralo. Dej mi, o, ne, nechci nic. Poli je, poli, bacha. Je poli. Vo mě se zastavil late? Tak mi to vrátí. To je v poli, je v poli, týpek. Jeden u mě. To sám, Vašku. Pojď, ale jak... A do tě. Tak je sám. Co děláš, jinistu? To si granát ještě. Je v poli, karkuka. Jo, šel do vedle. Jelo. Dead. Jsou dva. Jelo. Den do toho dáš. Či to jsou nejdy? Co děláš, Dendo, už je mrtvej. Není. Ne? Až teď. No, tady měl Denda ještě. Okay. Já jsem ty koukou se s ním ojpíjal, že je low, ty. Hele, máte tady zlatý raketomet, jestli chcete někdo. Školosti česky? Ty jo, to bylo si česty, jestli chcete, vole. Modrou M-ku. Aha, tak já to sejmu, no. Ty věci, kurva. Mám full materiál, ale mám, nemám ho. To napsal. Nejde zničit? Chceme tam jít? Já jsem ho zničil, že? Já jsem ho zničil. A 18 do bílých, úplně na topu. A to sílíš ty, vole. Já víš co. Znič to, dělej. Trhej, pičo. Ten taky, jak si čuluje, pičo. A jde to, jde to. Makej, pičo. Makej. Schoď to, schoď to, Rendo, dostal hit. Já jich hitujem, hej. Budu plavat. No to si, Lojta přijela teďka. Musíš, další 35, pojď. A tu dole, pozor. Tuto. Další krku teští, jsi. No, mrtvej. A pomoc, to mě Lojta. Ty přijete jezděj. Kde? A lodi, před tebou, ty tygry! Protože mě přijeli ty buzeranti. Granáty tam házej. Kreklej! Noklej! A další tam běží, ze zvrchu! Ne, já jsem ty granáty tam zvrchu. Další! No, pičo, pojď to! Krek! Ale vy idioti, tady jsou taky lidi! Jsem mrtvej. Jsem mrtvej! Tady, vole. No, že má raketovat, baka. Máte bandaže někdo? Hopka velký, pičo, hopej, vole. Jak hovno. Máte bandy lékárnu někdo? Do toho nalevo pěš, tady EU, vole, vyzuji. A míčka, Dendo, na. Zajebte ty mrtky, vole, skurvený, vole, hutelí do prdele, vole. Vybrdám jim anál, vole, všem, pičo. Já se nesedl. Stavím prdel, pičo. Krekle, low! Low! Jeden low, úplně vzadu, co je, tak je low. Nestav mi tady do toho, vole, to je. Kartu mě vemte! Kartu! Hlavu dostal do bílých!
Máte tu kartu? Jo. Aha, on už je jenom jeden ten spot na oživení, vole. Jeden takový? Půjď ty píču z EU, vole. Ne. Kral, jsem dostal. Jdeš do zóny, Vašku, máš málo. Okay. Na pampu, no, zlatou. Měl zlatou pampu, Vašku. Jebat. Wow. Potřebuju malý náboje, chat. Chat. Píčo, vole, já mám nula všeho. Tak si zavřu držku, zmrze. Je tam furt? Dostal dvakrát bílý. To pistolka je mega dobrá, kámo. Dostaneš tím, Vašku. 56. Já tam třeba laserman. On už tam nej. Dejte mi malý náboje, rychle. Matro? Matro, chceš? Ano. Na vole. Jík. Kde je, kámo? Chce mě oživovat. Mrtvej. Produc. Píčo, až jsem si dala mám nohy, kurva. Já vzal tu pumpu za to. A tak mě vem brokovnici taky, vole. A nemáš za co, za raketomet, vole. Týpek přede mnou, dva. Tři. A jdu healovat, jakoby. A granáty. Každý má jiný přede mnou, vole, když se to těší na tebe. Holy fuck. Schovám se za strom. Oni jsou taky běží, ty kurva. Ha! Běží, bacha. Jsem v píči. Ando. Jsem běží, ty cipkole. Prosím, oživte mě. Tady je, vidíš ho. Oživte mě. Jak? Nevím, vole, ty zvedej, já můj budu střílet. Píči, jdeš tu. Máš tamhle čestku. Týpek přede mnou. Všude jsou. Nevím, kde jsou. No. A jde ty kurva. Tak mi všechno vem, vole. Pojď náboje na. Pojď na, nemáš náboje. Hop. Jsou nade mnou? Jo, stačí takhle dobrý. Nejsou asi, nebo jo. Jsou brokovnici. Nemám. A jde v brokovnici, nebo jo. Já mám brokovnici, protože jsem slupocem, na. Ty tam celou dobu hlídá, idiot. Jsou pode mnou, asi, nade mnou, nevím. Jsi kde? Máš hit pro ní. Piči je, vole. Za barákem, vole. Hej, buzný, zrovna tě matro, prosím. Mám 100. Pode mnou. Počkej, tam trochu dojde. Je ta brokovnice. Dole si jela, tady dolů si jela, vole, tam je označená. Do píči, vy jste hovno usi. Pojď nahoru, Ginis. Já je vidím, oni vychází ven. Babi! Aaaaaa! Co je? Jasně, pindě, vole. Vaše skada, bacha. Vy jste kundy, já vám mrdám mámu. Ježišmarja, co farmím? Máte minis někdo? Já mám dvě. Dejte mi, to je loot. Kde se jste? Dejte míčka! Dejte míčka! Přestaň rváč! Matro, dělej všechno! Udoď. A jediný stavě, tady vole. Já jediný stavě tady. Udělám mě do píči. Máme zónu do píče. Chcete co? Jdu farmit ještě rychle. Jdu. Celý tým minus 44. No kill, na hezku! Hej, ty bych chtěl vynejdovat, pojďme vynejdovat. No. Můžem? Jo. Na hezku? Jo. No ale vy jste kokotina. 3, 2, 1, go! 100, 200, no! Pojď ho! Má jedno. Ty vole, řezej ho! Nice! Pičo! Ryby tady jsou, pojďte! Já mám dva big shieldy a tři míčka. Já mám tři big shieldy, čum! Čili to je jebej. Nejdi další, kde se tady jdu? Vole, a tady tím dáme pořádný kartál, vole. Dělej, pičo, mě tady snipí, vole. Dělej, tím kartál, pičo. Dej mi ten kartálu, dej mi tři, dej každému tři gráty. What? Nendo, shieldy, a? Neumím počítat, ty jsou tři. Víčo, já jsem potřeba bomby, vole. Hodíme na někoho. A jdeme, pojď, a jdeme na ně, okej? Počkej, ne, vyšildu. Dávej jim, vole. Vyšildu.
Ne, čekej. Tam píčo. 3, 2, musíme, 30 sekund, 3, 2, 1, go. Easy, tak jsou píči, kámo. Ani kokot. Bakrát to, bakrát. Bakrát nahoře sniper. Tady má 27 minut. Bakrát to. Já jsem na můžeme držet. Můžeme holdit no, trošičku. Bakrát to, dostal. Ne, jdem do nechoď. Jde, 20 do bílých, ten napravo úplně. Den do nechoď to. Jdeš úplně na druhou stranu zóny. Pojď zpátky. Zabij, jeden do, běž, trhej. Pojďme do zóny, fuck it, pojďme do zóny, rychle. Já jdem do zóny. Trhej, jdem do, trhej. Kuda se dostal. Jdem, si tam jde ty vole úplně na čelu. Nestřílejte do těch týpků. Či jdem je? Dám 10 granátů. Oh, crack! High ground, 10 granátů mám, 10 granátů, 10 granátů. Moment na high, kámo. Hej, pojďte! Ten ha... Kámo. Oni neví! Mám high! 20. Oni neví! Neví! Teď ti, bacha, zprava jenom. Já jsem dál kokot. Kokot jsem ho. Příperu. 70. Jde dolů. Má jedno. Pojďte mi dát někdo matro? Mám 3, 2, 3. Mám 500. Ten drop? Máš granáty ještě Indy? 3 lékárny, Indy, lékárna, Indy. Tady je drop. Aha, počkej, už jde zóna, Pome. Ještě jumpy, Dobílý, tady. Pome níž trošičku. Dva na klid. Ty pičo, máš tak jede, vole. Jo, jste tvoje vražek. Shit. Na mě, jeden. Já jsem dead. Jde high jeden. Má high, kdo? Nebu si dávám. Máte high, oba dva, tři. Pojď, musíš ho udržet, udrž si ho. Nemám matru! Drž si ho. Ten je tvůj. Já mám, to mi nešlo stavět. Já jdu níž. No postav. Pojď si. Níž. 12. Je babílý, jde babílý. Nádhera. Ty vole, jsem s... Ježiši. Babílý, no. To dělám. Na dvama. Jdem níž, pojď za mnou. Nevím. Já jsem chytil křeč. Kámo, jak se mi mohlo kurva stát, že mi došlo matro tak rychle.